Mluvil jsem už hodně dlouho o tom, že bych chtěl vydat některou ze svých knih zase ve fyzické, papírové podobě. Často se na to totiž ptáte i vy sami. A tak se stalo, že jsem jednou šel po Brně a zahlédl jsem dodávku, na které bylo napsáno: jste spisovatel a chcete vydat svoji knihu, ale nechcete za to platit? Já jsem si říkal, to zní zajímavě, tak jsem si napsal odkaz a potom jsem se podíval na stránky bukla.cz, což je služba, která dělá fantastickou věc pro spisovatele. A to sice, že nemusím zaplatit spoustu peněz za vydání třeba 500 nebo 1000 kusů, ale že každou jednu knížku, kterou vy si objednáte, vytisknou, až jim přijde objednávka. Takže neexistuje 500, 1000, 100 000 vytištěných nádherných nedostupných žen, ta kniha vznikne až ve chvíli, kdy vy si ji objednáte. Dokonale. Možná si kladete otázku, proč zrovna nádherné nedostupné ženy? Proč jsem třeba nevydal Ariho, nebo Siberna, nebo Kartáře, nebo kteroukoliv ze svých dalších knih? Odpověď je jednoduchá. Nádherné nedostupné ženy jsou to nejlepší, co jsem do svých 30 let napsal. Je to shrnutí celého mého života, toho, jak vnímám svůj osobní rozvoj, jak vnímám svět, jak vnímám život, jak vnímám smrt, jak vnímám to, že se každý den ráno probudíme a máme k dispozici celý den, abychom se svým životem něco udělali. Ať už si vybavíme myšlenku padá déšť, jak ho chceš zastavit, nebo být o trošku lepší, než jsem byl včera, tak to je to nejdůležitější a nejpodstatnější, co jsem chtěl vyjádřit a v téhle knize to je. Zároveň v téhle knize najdete lásku, najdete spiritualitu, najdete intimitu, najdete život a smrt, najdete odvahu, najdete chuť kráčet životem dál. Takže je tam úplně všechno, co by podle mě ve skvělé knize mělo být. A úplně upřímně vám říkám, kupte si tu knížku. Kupte si ji a je k tomu hned několik důvodů. Tahle knížka je totiž skvělý dárek jak pro vás samotné, tak třeba pro vaše kamarády, rodinu, známé, pro vašeho partnera. Je to podle mě jeden z vůbec nejlepších dárků, který jde druhému člověku dát. Příběh, který ho může rozvinout. Za peníze, které dostanu za to, že si tuto knížku koupíte, já můžu potom vydat další knížky. A vy si teďka možná říkáte, no jo, ale třeba Nádherné nedostupné ženy nejsou moje nejoblíbenější kniha, já bych radši Ariho nebo Kartáře. Když si koupíte Nádherné nedostupné ženy, tak se postupně dostaneme k tomu, že vydám i tu knížku, kterou ode mě máte nejraději, protože plánuju vydat všechny. Ale protože to, abych to vůbec mohl vydat i tímto způsobem, něco stojí, tak na to musíme jít postupně. Takže čím víc se prodá Nádherných nedostupných žen, tím rychleji potom můžu vydat další knížku. A čím více prodáte další knížky, tím rychleji můžu vydat další knížku. Všechny peníze v podstatě teď reinvestuju zpátky do toho, abych postupně všechny knížky mohl vydat. Myslím, že to je úplně jasný. Můžete koupit sobě nebo někomu hezký dárek a zároveň se přiblížit třeba ke svojí oblíbené knize. No a pokud zrovna Nádherné nedostupné ženy jsou vaše oblíbená kniha, no tak šup do toho, není na co čekat. Úplně upřímně, když tu knížku držím v rukách, tak je to nádherný pocit. Je to síla pro každého spisovatele, když může držet v ruce svoji knihu, kterou napsal ve vytištěné podobě, tak je to neskutečný zážitek. Vzpomínám si, jak jsem tu knížku psal, bylo někdy těsně po Vánocích a já jsem takový posedlý svým vlastním pravidlem, že každý rok musím napsat aspoň jednu knížku. A vzpomínám si, že ten rok jsem měl spoustu práce s marketkou v rámci personalistiky a že jsem skoro neměl čas na psaní. A zbývalo asi 7 dní do konce roku a já jsem věděl, že tu knihu chci dopsat. Byl jsem v polovině. A já jsem za těch 7 dní dopsal polovinu téhle knihy. Psal jsem od rána do večera a stihl jsem to těsně před novým rokem, takže jsem splnil svůj velký závazek vůči sám sobě. Takže je obrovsky intenzivní, je v ní úplně všechno, dal jsem do ní veškerý fokus, veškerou energii, veškerou pozornost, úplně všechno, co jsem tam chtěl dát, tak jsem tam dostal v obrovské intenzitě a síle. V podstatě jsem nepřerušoval psaní, jenom když jsem šel jíst, nebo spát, nebo se vysprochovat, nebo se projít, abych z toho úplně nezblbnul a mohl doplnit energii a myšlenky na další pokračování. Je to takový vybroušený diamant toho, co jsem vždycky chtěl světu říct. Tím, že to je teď vytištěná kniha, tak pro ty z vás, kdo nemáte rádi čtení ze čteček a telefonu, což naprosto chápu, mě to taky nebaví, a třeba nechcete nutně poslouchat tu verzi, kterou jsem načetl jako audioknihu, ale prostě si chcete vzít tu knížku, cítit ten papír, slyšet, jak šustí ty stránky, cítit tu vůni té knížky, tak tohle je nejlepší možnost.
jak si celý příběh nádherných nedostupných žen a Matthew a Haleyho vychutnat. Závěrečné sdělení je jasné. Dole pod tímhle videem je odkaz, kdy si můžete knížku objednat a koupit. Udělejte to. Sdílejte svoje dojmy, pocity, zážitky, emoce. Jak je třeba emoce a zážitky z toho způsobilo v lidech, kterým jste tuhle knížku darovali. To všechno mě jako spisovatele moc zajímá. Jsem přesvědčený o tom, že tahle knížka dokáže změnit nejeden život. Ať už váš, nebo někoho z vašich blízkých. Je to knížka, která dokáže povzbudit v těch nejtěžších a nejsložitějších životních situacích. Která dokáže motivovat ty, kteří chtějí něčeho dosáhnout. A která dokáže ukázat směr těm, kdo chtějí žít naplno svůj život a možná si klade otázku, jak. To jsou nádherné, nedostupné ženy.